Dobré ráno, máme tady denní vlog, kdy vás provedeme, jak to vlastně tady celý den děláme, jak máme poskládaný, abych já mohla pracovat, aby si kluci mohli hrát. Ale já jsem dala tenhle ten jogurt, je to con fermentos naturales, je to nějaký zdejší jogurt, teda aspoň se tím pyšný, že to je z Gran Canarického mléka. A docela mu chutná, akorát, že... Takže Eliáš vždycky snídá doma a potom dostane třeba jenom kousek suchý bagety nebo křupku a my snídáme buď s ním, anebo se nasnídáme potom venku. Dneska je pátek, takže Eliáš sní jogurt a jdeme snídat ven. Takže jak vypadá naše ráno? Máme dvě verze. Jedna verze je, že se společně nasnídáme a kluci potom vyrážejí ven a já jdu pracovat. A potom je druhá verze, že jdeme na společnou snídaní, jako je dneska, to je pátek. Pátek chodíme na společnou snídaní a já se pak vracím domů a kluci jdou na hřiště. Takže vám udělám teda takovou rychlou room tour, protože to jsem ještě nestihla. Každopádně tady už jen týden, takže je to vidět. A tady máme výhled z okna, nevím, jestli je vidět. Tamhle vidíte částečně na moře. Připlácela jsem za litr za to, abychom viděli na moře, tak to je ten výhled. Jinak tohle je zase mini obýváček s kuchyňkou a s jídelním stolem. Tady máme koupelnu, sprcháč, záchod, umyvadlo, všechno dostačující. Je to teda tady hezky vzdušný, vidíte se nám tady. A tady je bojler schovaný a tohle to je naše ložnice, tady je skříň, postel a vlastně tamhle se kouká do vnitrobloku. Já vám to ukážu. Což je teda docela sympatický, protože vlastně jako pořád je tady čerstvý vzduch, ale není tady vůbec... Takhle to tady vypadá. A že tady je docela, nebo docela, je tady úplnej klid. Ještě mi přišel dotaz na léky, jak to řešíme, kdyby Eliášovi něco bylo. Tak já jsem vezla Nurofen. Ale Eliáš dostal teplotu a nevím, jestli to bylo, že mu něco bylo, anebo jestli zuby. Protože on si nikdy nějak extra moc nestěžuje. Každopádně měla jsem sebou jenom Nurofen, ale když měl potom tu vyšší teplotu, tak to střídám ráda s Paralenem. A ten jsem tu neměla. Ale úplně bohatě vám stačí, když dojdete do lékárny a budete znát tu léčivou látku. Takže ibuprofen je to Nurofenu, že jo, a paracetamol je to z Paralenu. A když řeknete, že chcete paracetamol pro dítě, tak oni vám ho normálně dají. Stálo to asi 3 eura. A ještě mě zaujaly ty jejich stříkačky. Máte tady klasickou na mililitry. A z druhé strany jsou kila. A to se mi zdá tak hrozně inteligentní, že nemusíte nic počítat, prostě to jenom natáhnete podle těch kil. Takže tak jsem vám to chtěla jenom říct. Že léky tady ve Španělsku sehnat vůbec není problém, lékárna je na každém rohu. Nevím, jestli něco bude slyšet, protože boukají vlny a ještě k tomu fouká vítr. Tady jsem zase přišel a vítr je fakt teda jako otravný. Takže my teď razíme na snídani, máme z vaše oblíbené kavárny. My chodíme do Graniera, ty jsou tady úplně všude. Akorát, že jsme si to zkomolili a začali jsme říkat Garnier, nebo Míša začal říkat Garnier a nějak se to uchytilo. To je jako, že hlavní náměstí, tomu říkáme Václavák. Tak jsme si to tady všechno udělali, tak jako trochu posvím. Takže buď chodíme do Graniera na snídani, nebo chodíme do nějakých takových těch kaváren, jako je La Picnicateria a to. Ale ty už jsou samozřejmě dražší, takže tam chodíme jenom výjimečně. Protože tam třeba, když jdeme na jídlo, tak když si Jakub dá vajíčka, já si dám lívance a tak, tak tam necháváme kolem 30 euro. A tady jsme schopni se najíst úplně krásně za 8, za 9 euro, protože kafe stojí 1,30. Já piju cortado largo, Jakub pije buď kafe bonbon, anebo klasický espresso. A potom, když si k tomu vybereme fokáču, nebo nějakou bagetu, nebo něco takového, tak v těch granierech je to prostě hrozně levý. Tohle je naše oblíbená portugalská pekárna. A vlastně tady dělají klasické paštálky. A jako má rád pokáču a i tady toho chalde je moc dobrý. A jediné, co mi tady moc nechutná, je kafe, ale to mají moc dobrý hned naproti vedle v Granieru, takže tam si většinou dáme kafe a koupíme bagety. Takže takhle vypadá fokáča, je to taková spíš pizza bych řekla, protože normálně tady je šunka, sýr, rajčátka. Takhle vypadá Kubovo kafe bonbon, je to vlastně shot espressa.
Tohle to teda je trochu větší espresso. A dole je kondenzovaný mlíko a moje cortado largo, to je prostě takový latéčko, bych řekla. A za tohle jsem platila 7 euro. No a my se tady rozdělujeme. Já se jdu chopit svého stroje a kluci vyrážejí na hřiště. Hodně si oblíbili hřiště na Santa Catalíně. Tady je asi, nevím, 8 hřišť. Fakt jako je výběr. Ale Santa Catalina zatím vede, no. Teda musím říct, že tohleto počasí mi bude chybět, ještě než začne v Čechách, že to je takový super, že kluci se prostě jenom seberou a vemou mikču a jdou si ven hrát a mají pak jako možnost výběhu, že můžou jít buď na pláž, na písek, nebo můžou jít na hřiště, což takových jako možností v těch Čechách není, ale tak jako člověk se tomu přizpůsobí, že jo. A vymyslí zase něco jiného. Jenomže tady prostě jsme víc venku. Tak, tohle je to hřiště, na který chodíme, Park Santa Catalina. A hlavní důvod je, že jsou to asi dvě hřiště, na který ráno svítí sluníčko. Tohle je jedno z nich a druhý je ve vnitrobloku. Eliáš, ten si je vyloženě oblíbil. A pak, když chceme a přijede velká loď, tak se můžeme dojít podívat na loď, na vodu, cokoliv. Mladý pán už se vyspal. A my jsme po obědě měli jsme těstoviny carbonara. Vařím a Jakub začal jíst těstoviny, což je báječný. A teď vyrážíme směr pláž. Fouká, takže máme mikiny, ale máme pod tím i plavky. A už je 1 hodina, my jsme na Václaváku, protože Eliáš dneska moc nespal. Klasicky dopoledne spí 1.5 až 2, spíš ty 2 hodiny. A dneska se rozhodl, že ne, takže už jsme venku, protože já jsem si chtěla koupit jedny kalhoty v obchoďáku. Tak jsem zvědavá, jestli je tam budou mít a jestli mi budou, protože jsem si je zkoušela a moc se mi líbily. Původní plán byl jít na pláž, protože ještě potřebuju vyfotit 2 věci, co jsem slíbila, nebo my když sem jedeme, tak se nabízí, že tady můžeme vyfotit různé fotky, které třeba firmy nemají možnost je vyfotit na pláži, nebo prostě v té lokalitě, aby to nebyly jenom ateliéry a Česká republika. Takže ještě tady jsem potřebovala udělat 2 věci. Chtěla jsem je vyfotit na pláži, ale zrada, on přišel příliv, nebo prostě jsme si to neuvědomilo, že teď bude příliv a až k večeru se začne odlejvat voda, takže jsme trochu museli překopat plány. Tohle to je zdejší obchodní centrum a to je fakt bobrovský, jako je to tady mega velký. A vlastně je to udělaný po patrech, takže tady je zlatnictví a parfémy, potom vyjedete vejš, tak tam jsou pro jakoby dámská móda, potom je holčičí móda, potom je sport, potom je klučičí móda, děti. A je to takhle rozdělený po patrech a jsou tam vždycky všechny značky a musím říct, že to není úplně špatný. Mě by zajímalo, proč jsi to začala natáčet zrovna těch prstínků. Protože nemám žádnej. Od prstínků jsme se přesunuli do patra 5. A tady je vlastně jenom sportovní značky a strašně moc sportovních bod. Vlastně tady je stěna, z druhé strany je stěna, ale nás zajímá především, tady je surfařská móda, tady Harley, Quicksilver, Roxie a tak, Rip Curl, takže jdeme kouknout ještě, jestli nemají něco pěkného. A tohle je celý jenom holčičí sekce a jsou tady lokální značky, ale jsou tady úplně i klasický značky. Já jsem si nakonec koupila ty kalhoty, které jsem chtěla, koupila jsem je i Zuzance, protože se jí taky moc líbily a paní prodavačka nebyla úplně milá, což vždycky mi trochu zkazí nadšení z toho nákupu, když něco kupuju a paní prodavačka se tváří, jako že jí obtěžují. Jsme teď byli tady na tom hřišti, my jsme chtěli tady na to, ale ono je šíleně rozpálený ty klouzačky a tak jsme pobyli chvíli tady a to zase není pro Eliáše ideální. A jak chce ťapat, tak furt chce ťapat k těm kytkám. A jenom jsem chtěla říct, že vlastně tady, v tuhle tu chvíli, to je jít jako na plavky. Je tady fakt horko a my jsme vlastně z pravý strany, my bydlíme na tom poloostrově Grand Canary a z té pravý strany, když koukám teda jakoby směr oceán, tak tady se nehne vzduch, tady je jako jemnej větřík a na druhé straně absolutně teď nemůžeme bejt, protože tam třískají vlny a je tam ukrutná vichřice. To vám pak ukážu, až tam budeme přecházet. Každopádně tamhle je ta velká výletní loď, ty se tady střídají jak na běžícím pásu. Každý den připlouvá a odplouvá nějaká nová.
na to, že teda se z ní může vylodit až 7000 lidí, tak to není tady tak znát. Ty víkendy jsou prostě plnější, ale třeba do toho akvária mořského je lepší vychytat to tak, než ta loď přijede, anebo když vůbec tady žádná není, protože spousta lidí právě, když se vylodí, tak jdou do toho akvária a pak je tam hrozně moc lidí, takže... A mimo víkend do toho akvária taky nemá smysl jít. Vždycky nejlepší je to hned po té otvíračce, protože všichni, než se probudí, tak vy už jste v polovině akvária, anebo potom kolem oběda. Večer odpoledne jsme tam nikdy nebyli, takže to nedokážu říct. Jinak my teď bydlíme, jmenuje se to To City Wow. A vlastně hned tady je oceán. Každopádně nevím, jistě, když koukáte na vlog, takže jste viděli, jak jsme měli počasí dopoledne. A teď momentálně prší, ale aspoň už nefouká takovej vítr. Každopádně to je ten důvod, tak fouká vítr. Proč říkám, že pokud byste chtěli letět do Las Palmas na týdenní dovolenou, tak bych to nedoporučila, protože tady se to počasí strašně mění. Kamarádka Barča, tak jsou teď třeba na jihu Tenerife. A jedno, jestli to je jejich Tenerife nebo jejich Gran Canaria, tam teď prostě mají sluníčko, třeba 25 stupňů a musí být namazaný opalovacím krémem. A my tady odfoukáváme, je nám zima a prší, ale i tak to tady máme hrozně rádi. Tak na promenádě není ani noha. Jsem tam teda jako nějaká projde, ale aspoň to využijeme a vezmeme vás na nákup, protože tady je taky častá otázka, jaký jsou tady ceny, tak vám aspoň ukážu takový ty základní potraviny, cokoliv stojí. Pár surfařů se najde v moři, tamhle nějaká škola asi pravděpodobně, ale dneska je to teda taková pračka. Zažili jsme tady 4 dny, kdy byly úplně nádherný havajský vlny, nefoukal vítr, prostě nehlo se to a chodily krásné série, prostě nádhera to byla, prostě čistá nádhera. A Jakubovi zrovna nebylo dobře, takže jsme ty vlny vůbec nevyužili a dneska se to jenom takhle pere, takže je to napěnu. Jejich je to My Baby Bio, tak to tady kupujeme nejvíc, protože třeba v Carrefouru zrovna nemají Baby Bio. Takže Eliášovi teď budu brát, miluje boloňskou omáčku a od Baby Bia se po ní může utlouct a tohle tomu teda taky docela chutná, takže bereme tuhle. Víc se tady bagety prakticky a třeba tady těch 5 stojí euro. Teda dají se kupovat i jednotlivě, ale takhle v těch balíčcích to vychází líp. Každopádně my to kupujeme jednotlivě, protože jsme jenom 2, Eliáš si trošku zobne. A oni to furt rozpejkají, takže to je krásně jako křupavonký. A jinak je tady spoustu toustáků, dělá se tady tousták bez kůrek a ujíždějí si tady na těch snecích. Pokud sem někdy pojedete, tak rozhodně si berte tenhle ten džus, co si vymačkáte sami z pomerančů. To je úplně geniální. Jinak ovoce a zelenina bych řekla, že jsou tak přibližně jako u nás. My jsme tady teď v tom největším píku, takže je to docela přebraný, ale furt to doplňujou. Tady si nejvíc potrpí na ty šunky, to můžete vidět i tamhle vzadu, jak se prodávají celý ty nohy. A chorizo, my takhle uzeniny prakticky, nebo já, uzeniny prakticky takhle nejím, ale to chorizo mi hrozně chutná. Takže to bereme většinou i domů jako dárek třeba pro mamku a tak. Co se takhle salámu týče, tak ještě jsme nenarazili na takovou tu 96% šunku, na kterou jsme zvyklí my. My kupujeme většinou, kolik má, kolem 65? Jo, my kupujeme většinou tuhletu. Ta má 85. Ta má 85 a potom tady mají tyhlety, které jsou proteinový. Každopádně to balení má 130 gramů a stojí 50 korun. Sýry tady mají tak podobně jako u nás, bych řekla. Klasicky z Filadelfie. Mají tady i krávu veselou. A moje teda oblíbený je tenhle prezident a tenhle prezident. A ani nevím, jestli je máme v Čechách. Problém, co tady je, co bych řekla, je sehnat dobrý jogurt, že tady moc nejsou tvarohy, jogurty řeckýho typu a tedy já Eliášovi kupuju tenhle od toho Danone. To balení stojí 1,79, jo, tak tohle je zrovna slazený, tak tenhle mu kupuju. A spousta jogurtů je prostě slazený, se sladidlama, se vším možným.
Řekla bych, že v tomhle tom to máme u nás trochu lepší. A tady, jak jsem mluvila o těch toastových chlebích, tak tady, chlebech, tak tady to je přehlídka toastového chleba. Spousta jich dělají bez té kůrky, u nás se to dělá jako, že to je wow něco a tady je to úplně běžný. A kopice trvanlivého pečiva taky. Mléko se kupuje tady úplně normálně jako u nás a cenově bych taky řekla, že vychází úplně stejně jako u nás. A prodávají tady 200 ml koly, takže ty si vždycky kupuju, ať je mám. Jsme z nákupu Awala, na nás teda ještě trochu padá voda, ale sem jde ta modrá obloha. Dokonce přestal koukat vítr, máme krásnou dlouhou pláž, ale je teď největší odliv, voda se teď začne přilejvat a nějaký kluci jdou teď do vody. A to surfování vždycky v tenhletu dobu, když je to takovýhle, tak je to fakt nádherný a je nádherný i to sledovat. Ještě jsem vám neukázala, tohle to je naše střecha v těch apartmánech, kam si můžete vlíst, kdo chce, co chce, si tady můžete dělat celý den. A tady je teda odsaď ten západ slunce, celkově na ten oceán vidět mnohem líp a hezčej. Jak se nakonec pěkně vybralo, co? A teď je akorát 19:00, takže panáček si jde dát sprchu, jde si dát kaši a odchází spát. A my si dáme s Jakubem něco k jídlu. Jakub si potom pustí nějaký svůj oblíbený seroš a já ještě budu pokračovat v práci. Takže doufám, že se vám tady ten náš mini den, mini vlog líbil a zase někdy ahoj!